Hezké ráno, dosti na něc novou. S příchodem jarní a posléze i letní sezóny na nás přichází choutky dělat všechno možné. Bohužel nám k tomu brání také přicházející bolesti kloubů, bolesti hlavy, různá onemocnění anebo třeba záněty. To vše jde léčit, ovšem dokonce i bez použití prášku, jenom za použití světelné terapie. O té si budeme povídat s paní doktorkou Jarmilou Studničnou. Pěkné ráno, paní doktorko. Dobré ráno vám tak přeju taky. O čem je taková světelná terapie? Tak využití světelné terapie má velice dlouhou historii. První světlo, které se využívalo ve fototerapii, bylo přirozené sluneční záření. Toto sluneční záření v rámci lékařské terapie používali i starověký Egypťané. V moderní době zavedl používání světelné terapie dánský lékař Niels Finsen, který již v roce 1903 dostal Nobelovou cenu za vynikající výsledky v oboru světelné terapie. My zde máme přímo přístroj na světelnou terapii a máme zde také pacientku. Pojďme si to vyzkoušet, jak to vlastně funguje. Ano, ráda. Tahle pacientka se mi přiznala, že trpí bolesti páteře a hrudní páteře, takže zaplasem přístroj, který má největší průměr, kterým prochází to polarizované světlo, které přímo léčí. A tenhle přístroj na jedno místo by měl být zapnutý asi 10 až 15 minut. Jo. Pak se může kužel světla přesunout na další místo a může se vlastně takhle neomezeně používat, protože nemá žádné vedlejší účinky a nedá se předávkovat. Hlavním efektem polarizovaného světla je léčení různých tkání, hojení, regenerace, působí proti bolesti nebo snižuje jejich intenzitu a taky má protizánětlivý a biostimulační účinek. Máme více variant těchto přístrojů? Máme tři varianty těchto přístrojů, aby byly uspokojeny všechny požadavky vlastně všech klientů. Jednak teda ve zdravotnictví, lékařů, zdravotních sester, fyzioterapeutů a jednak i soukromých klientů v domácnostech. Je to tedy možné využívat nejen profesionály ve zdravotnictví, ale také třeba to může používat v domácnosti laik? Ano, samozřejmě. V domácnosti se dá používat vlastně úplně bez problému, protože má velice jednoduché použití a bez nějakých vedlejších účinků, takže klidně se v domácnostech může používat. Tato světelná terapie je také jedničkou v oblasti kosmetické medicíny. Získala první cenu na druhém světovém kongresu estetické medicíny, který se konal v Paříži. A jsou tyto přístroje na světelnou terapii schválené pro lékařské využití? Ano, tyto zdravotnické přístroje jsou vyráběny ve Švýcarsku a jsou jedničkou oboru světelné terapie. Jsou schváleny týmem odborníků v Evropské unii. Bohužel v poslední době se objevuje na trhu mnoho napodobenin, takže je důležité, aby klienti si pořizovali tento zdravotnický přístroj přímo od výrobce a tak mohl splňovat všechny certifikace, který tento přístroj má splňovat. A pro koho je vlastně vhodná tato terapie? Tato terapie má skutečně mnohočetné využití. Jak jsem ukazovala tady na naší pacientce, velice vhodná je v léčbě různých pohybových problémů, zranění, při obnově tkání, při obnově obrany schopnosti těla. Výborná je na kožní problémy, různé ekzémy, atopický ekzém u dětí. Výborně se léčí bercové vředy s touto světelnou terapií. Dobrá na proleženiny, různé zranění, třeba na problémy v ústní dutině, záněty dásní, po zubních operacích. Třeba je výborná i na afty v puse, hojí opary. Jo. To zní všechno moc hezky. Má tato terapie i nějaké vedlejší účinky?
Tato terapie se používá více než 15 let a žádné negativní vedlejší účinky nejsou známy. Na rozdíl od používání různých léků, zejména proti bolestivosti, se nedá předávkovat a neobsahuje taky ultrafialové záření. Tak vám děkuji moc za rozhovor. Rádo se stalo, děkuji za pozvání. Vám přeji dál hezké ráno a já se razím také nechat trochu osvítit. Pěkné ráno, vracím slovo zpátky do studia Snídaně s Novou.